Strana 36, cvičení 2. Přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. V diagramu je znázorněno, jak byl v továrně plněn plán v jednotlivých dnech. Na každý den byl plán stejný. Takže tady dole, pondělí, úterý, střede, čtvrtek, pátek, pracovní dny. Jo a tady naplnění plánu 20, 40, 60, 80, 100 a 120 Ačko, vypočítejte, na kolik procent byl průměrně splněn týdenní plán od pondělí do pátku. Týdenní plán. Tak nejdřív musím zjistit od pondělí do pátku v jednotlivých dnech, jak plněli plán. Podívám se do toho diagramu. Takže v pondělí, to je 100%, tak já si to tady napíšu 100%. V úterý, trošku méně, tady, tady, jo, takže 80-100% a mezi tím přibývá to po desítkách, takže to je na 90%. Ve středu zase na 100%, ve čtvrtek, tak pozor, tohle to je 80%. A pátek, aha, tohle až tady nahoře, 120%. A co já, že to mám průměrně, aha, takže jestli průměrně, takže já musím sečíst. Všechna procenta z jednotlivých dnů a potom vypo, vydělit počtem dnů. Hele, tak já tady využiju tenhle ten zápis a sečteme to. To se dá zjednodušit. 100, 200, 300, 320, tady to dává další 400, 490. Takže dohromady je to 490 a jeden druhý. Třetí, čtvrtý, pátý den, takže to vydělíme 5. Tak, 49 děleno 5, to je 9, protože nejbližší nížší násobek je 45. 9 x 5, 45 a do 49 chybí 4. 0 se píšeme děleno 5, 8 zbytek. Takže ten průměr, ten průměr mě na 98% to splněli. Tak a já se podívám tady na to řešení. Týdenní plán byl průměrně splněn na 98%, takhle jsem to měl říct. Dobře, a takhle to sečetli, jo, dali k tomu ty procenta, no a já jsem to počítal bez těch procent až do té odpovědi. Tak, no a vy byste se mohli zamyslet nad Bčkem a Cčkem, takže si přerušte video a za chvíli se sejdeme. Tak, hotovo, že jo? Tak, Bčko. Byl v uvedeném týdnu splněn plán výroby, takže plán výroby je vždycky 100%. No a teď 100% ale dosaženo nebylo, bylo dosaženo jenom 98%. Čili 100 je větší než 98, čili když 98 je menší, takže ten plán splněn prostě nebyl. Chybí tomu ještě trošičku. Hm. Nebyl splněn. Pouze 98%. Pokud nebyl splněn, kolik procent chybělo do splnění týdenního plánu? Takže jednoduchý výpočet. 100% minus 98%, to už jste dávno vypočítali v hlavě, rovnají se 2%. Pouho, pouhá 2% chybělo do splnění týdenního plánu. No, a kde to vidíme na grafu? No, trošku měli asi nějaký výpadek ve čtvrtek, v pátek to chtěli dohnat, ale ještě tomu na sto... 22 kdyby to udělali. Tak by to vyšlo. Docela zajímavá úloha.